Tak ahoj, dobrý den. Já doufám, že mě slyšíte, prý to je blbě slyšet, ale tak dobrý. Já se jmenuji Veronika Holcnerová a jsem vlastně mluvčí české odnože hnutí Extinction Rebellion. My jsme si před asi 2 lety zpracovali takovou analýzu ve spolupráci s odborníky ohledně toho, jak bude vypadat česká krajina v roce 2050. Proč jsme vlastně něco takového dělali? Je to proto, že si podle mě lidi neumí moc dobře představit, co se teda děje s krajinou, když probíhá klimatická změna. A taky proto, že ta verze té krajiny v roce 2050 je něco, co už je vlastně daný. To už nezměníme. Takže tohle není něco, co by se dalo ještě měnit, něco, co by tak možná neskončilo, takhle to prostě bude. A co se týče nějakého boje s klimatickou krizí, tak my teďka vlastně bojujeme o to, spíš o to, co se bude dít až po tom roce 2050. Tak jo, to je úvod. A můžeme asi začít. Jinak mám to tady i napsaný, ale chtěla bych moc poděkovat panu Holanovi, který nám tohle to všechno skorigoval a upřesnil. A bez něj bychom určitě nevychytali takhle. Kdyby vás potom ještě zajímalo a chtěli byste si to info osvěžit, tak je dostupný i na stránkách extinctionrebellion.cz. Tak, jak jsme na tom dneska? Asi jste si všichni už všimli, že změna klimatu se projevuje už i dnes. Není to vlastně něco, co by proběhlo někdy ve vzdálené budoucnosti. Už teďka vidíme třeba uschlé smrkové lesy, kůrovcovou kalamitu. Vidíme i mnohem víc jevů takzvaného extrémního počasí. To znamená, že je třeba hodně dlouho sucho a pak je najednou obrovský přívalový déšť. Takže už se to děje dneska a vlastně za posledních 60 let se tady u nás v České republice zvedla průměrná teplota o 2 stupně. Je to vyšší než ten nárůst celosvětové průměrné teploty a to je poměrně standardní u vnitrozemních zemí, takže vlastně i u České republiky. Bude to tady stoupat i nadále rychleji a vlastně očekává se, že když se zvýší průměrná celosvětová teplota o 2 stupně, tak tady u nás by se měla zvýšit třeba o 4 až 7 stupňů, což už je docela dost. Tak to už jsem vlastně říkala, výhled na tu krajinu v roce 2050 je už daný a je to právě z toho důvodu, že i když se snažíme vlastně teďka něco udělat s klimatickým rozvratem, tak máme jasně daný, že minimálně dalších 30 let se ta teplota zvyšovat bude. Je to proto, že ty klimatické procesy jsou pomalé, mají poměrně dlouhou setrvačnost. Takže teďka ten nárůst teploty, co vidíme dnes, tak ten je způsobený emisemi, které jsme vypouštěli před pár desítkami let. A ty, co vypouštíme od té doby, ty nám vlastně tu teplotu budou zvyšovat ještě několik desítek let do budoucna. Takže dejme tomu zhruba do toho roku 2050. No, tak začneme teda tím, jaký máme výhled. Nejdřív ten optimističtější výhled. Tady, já nevím, jestli to umí ukazovat. Ne. Možná jo, ale neumím to. Tady tohle je Praha, to asi všichni poznáte. Tohle, nevím, jestli někdo pozná, já bych to nepoznala. Tohle je Tbilisi v Gruzii. A právě z té naší analýzy vyšlo, že to naše podnebí se jakoby posune zhruba o 500 metrů nadmořské výšky níže do toho roku 2050, anebo o několik stovek kilometrů na jih. Jenomže když posuneme Prahu o několik set kilometrů na jih, tak se dostaneme někam do Itálie a tam jsou to přímořské oblasti. To znamená to podnebí v té přímořské oblasti je dost jiné než ve vnitrozemí. A úplně nejpodobnější tomu, jak to tady bude vypadat, je právě to Tbilisi v Gruzii. Takže to my jsme si našli, abychom to mohli dávat jako příklad, aby si člověk potom mohl opravdu podívat na obrázky a představit si, jak to tady bude vypadat. Ta průměrná teplota v Praze bude vyšší, než je dneska třeba v Záhřebu. Jestli jste tam někdo byli, já jsem tam teda byla a je to tam jako extrémně vyprahlý, protože v těch městech vlastně
tam to teplo podle mě dopadá na člověka ještě mnohem hůř než v přírodě. Tam je vlastně tepelný ostrov a je tam spousta dlažby, že jo, asfaltu a tak dál, takže tam je to fakt takový peklíčko. Tak na to se musíme připravit. Tady právě vidíte, nebo možná vidíte, ono to jde vidět blbě, je to vlastně mapa Evropy. Vidíte ji tam, nebo je to jen takový bílej flek? Tady je Praha a je právě posunutá někde do centrální Itálie a vlastně je tam i vidět ostatní evropská města. Červeně jsou označená ta, co se posunou na jih, a modře ta, co se posunou na sever, co se týče to, co se týče vlastně podnebí. Tak a teďka trochu méně optimistický výhled, a to je asi víc realistický výhled, respektive tam ten optimistický nezahrnoval ty detaily negativní. Takže co můžeme očekávat? Můžeme očekávat, že budou velké zvraty počasí. A to už jsem tady zmiňovala, že už to vlastně probíhá i dnes. Znamená to, že bude dlouhý období sucha a potom bude silný přívalový déšť. A vlastně ten celkový úhrn srážek v roce by měl zůstat u nás zhruba stejný. My se totiž nacházíme na pomezí dvou oblastí, z nichž v jedné se vlastně úhrn srážek snižuje a ve druhé se zvyšuje a vypadá to, že u nás zůstane zhruba stejný. Což je pozitivní zpráva. Problém ale je, že vlastně my budeme muset se připravit na to, že je dlouhou dobu sucho, to znamená špatně se nám pěstují plodiny a potom najednou strašně prší, což je ale taky problém z hlediska zemědělství. A navíc my jsme geograficky jsme na takovém jako kopečku a od nás všechno odteče. Takže pokud tady bude sucho, bude vyprahlá ta půda, tak se to bude špatně vsakovat, když bude silný přívalový déšť, tak ta půda to nestačí do sebe vsáknout a vlastně to od nás je, kdyby všechno odteče. A to je problém. Takže my se musíme naučit opravdu tu vodu v krajině zadržovat, což zatím se příliš neděje. Budou delší období, kdy můžeme očekávat vysoké teploty. Vlastně v létě se výrazně zvýší počet takzvaných tropických dnů. To jsou vlastně dny, kdy je denní teplota přes 30 stupňů Celsia a i tropických nocí. To jsou noci, kdy vlastně je přes 20 stupňů celou noc. A stejně tak se ale prodlouží ta období chladu nebo i deště. Takže vlastně, jak jsem říkala, tady budou vždycky ty období intenzivnější, delší a náročnější na zvládání. Já nevím, jestli to nemám ještě na dalším slajdu, ale vlastně teďka momentálně v České republice nejvyšší naměřená teplota je 40 stupňů Celsia a my očekáváme, že vlastně ta nejvyšší teplota, ten rekord, se zvýší zhruba o těch 7 stupňů, takže to je 47 stupňů Celsia, což pro mě je v České republice docela nepředstavitelný. Ale hold, zkusme si to nějak představit a zžít se s tím. Jaký tady budou vlastně rostliny? Vlastně asi, když o tom člověk přemýšlí a představuje si, jak se to tady změní, tak já si představuju, že budu pěstovat fíky, což mimochodem doporučuju, v Brně už to jde. Některý fíkoně umí zvládat mrazy, můžete si je dát na zahrádku. Ale my tady nebudeme moc mít vlastně stejné rostliny, jako známe třeba v Chorvatsku. A to z toho důvodu, že ty středozemní rostliny nejsou schopné zvládat mráz. A tady u nás mrazové dny pořád budou. Bude jich samozřejmě výrazně méně, a to už vidíme i dneska, ale prostě mrznout bude, takže ty středomorské rostliny by to nepřežily. Takže tady bude muset být velmi specifický složení vlastně těch rostlin. A příkladem toho je tady dub španělský, který je tady na obrázku. A dub španělský je vlastně poměrně teplomilný strom, který ale zároveň zvládá i delší období mrazu. Jak by to mělo vypadat, jak bychom měli dosáhnout toho, aby tady byla ta správná skladba těch rostlin, to je docela těžký, protože vidíme už teďka, jak tady vlastně obnovujeme v uvozovkách lesy po kůrovcové kalamitě. Měli bychom vlastně ty stromy tam nechat padnout, nechat je tam ležet. To vytvoří příjemnější klima nebo příznivější klima proto,
aby tam začaly růst nové rostlinky, aby se tam dostaly náletové dřeviny, což jsou třeba břízy, akáty, a aby se tam ujaly. Ale ve chvíli, kdy my s tím lesem pokácíme ho, pracujeme s tím tak, jak s tím pracujeme, to dřevo všechno odvezeme, tak nám tam vznikne holina a to znamená, že ta holina úplně vyprahne. Tam nejdřív neroste vůbec nic, pak se tam usadí nějaké traviny a po čase samozřejmě my se stejně dostaneme k tomu, že se tam usadí i ty náletové dřeviny a půjde to dál a dál. Nakonec tam vznikne nějaký les, ale bude to trvat řádově třeba o 10 až desítky let déle a plus samozřejmě je problematický, pokud my tam rovnou sázíme zase ty smrky, protože pak tam jiný stromy asi už růst nebudou. Ten přehled rostlin, které jsou vhodné na výsadbu z hlediska té klimatické změny, můžete tady najít na těchto stránkách. Asi si to nikdo nezapamatujete, ale je to na našich webovkách, takže klidně na to mrkněte, co byste si třeba měli vysázet, pokud máte nějaký pozemek. Jak budou vypadat nové lesy, to už jsem teďka trochu nakousla. Ty lesy budou převážně listnaté a měly by být druhově smíšené, aby vlastně byly odolnější. Nejdřív, jak jsem říkala, tam budou ty náletové stromky, ale může být problém se zvěří, která je bude okusovat. A další problém je, aby nám vyrostl opravdu pořádný les, tak záleží vlastně na tom, v jakém stavu je tam podzemní voda. A to se bude hodně lišit v závislosti na tom, kde ten daný les zrovna je. Takže někde bude možné, aby tam vyrostl třeba krásný dubový les, jinde to možné nebude a mluví se o tom, nebo pan Holan mi právě říkal, že typický les v roce 2050 v České republice nebude to, na co jsme zvyklí, že jdeme do lesa a když se vlastně v létě, nebo na jaře v létě podívám nahoru, tak vlastně nevidím nebe, mám nad sebou tu klembu z těch korun stromů. To je takový náš středoevropský les, ale ten typický les v Tbilisi tohle nemá. Takže tam vlastně jste v lese a máte pocit, že jste do něj pořád ještě nevešli. Furt čekáte, kdy to jako zhoustne a kdy budete vlastně v tom úplným šeru. Jo? Že vlastně už vám to neudělá tu celistvou klembu. Tak, budeme mít louky a pastviny. Pardon, mě to tady změnilo fond a mizí mi tady kusy písma. Louky a pastviny mít budeme, naštěstí, na jaře a vlastně po zimě by tam měly normálně vyrůst traviny i nějaké byliny, potom samozřejmě v průběhu léta už to poschne, a to já teda už vidím taky teď a je vidět i, že už ta druhová rozmanitost trochu mizí v tuhle chvíli, některé byliny jako ustupují a ještě nenastupují jiné. Já to třeba sleduju na tom, že v létě, nebo když já jako se vyskytnu někde v přírodě, tak si pamatuju z dětství, že to tam strašně voní prostě. A zkuste si to schválně, teďka až bude všechno kvést, tak o tom popřemýšlet, protože mě v jednu chvíli došlo, že chodím po přírodě a chybí mi tam něco. A teď jsem přemýšlela, co? A uvědomila jsem si, že tam není ta intenzivní vůně. Protože je tam mnohem míň vlastně těch kvetoucích bylin. Takže to můžeme očekávat i nadále, ale byliny tu samozřejmě budou, jenom to bude jiná druhová skladba a budou to byliny stepní. Jestli poroste něco bez zavlažování, tak jako poroste, ale ta úroda bude velmi nejistá, takže my se budeme muset opravdu připravit na to, že se pokusíme zachytávat co největší množství té dešťové vody a uchovávat ho, abychom potom mohli zavlažovat v obdobích, kdy neprší. Budeme taky muset změnit strukturu plodin. Vtipný příklad, tady mám uvedený z bílého vína se přesunem na červené. To už vinaři vlastně teďka se pomalu přesouvají, protože červenému se daří typicky v sušších a teplejších oblastech. Takže jiná skladba. Pro ty z vás, kdo mají rádi pivo, špatná zpráva. Kvalita chmele by se asi měla výrazně zhoršit teďka v průběhu příštích desítek let. Tak uvidíme, jak si s tím pivovary poradí. No a samozřejmě potraviny budou dražší, protože ty náklady na pěstování se taky zvýší, jednak kvůli zavlažování a jednak kvůli tomu, že bude potřeba počítat s výrazně vyššími ztrátami. No a jak budou vypadat města a zahrady?
Tam se dá říct, že budeme schopni uchovat ten vzhled tak, jak je teď, jenom budeme muset zavlažovat a to zavlažování nás samozřejmě bude jako logicky něco stát. Ovocné stromy budou mít problémy a to už vidíme posledních pár let na merunikách, který prostě typicky pomrznou. Je to proto, že vlastně jarní období nastává dřív, než tomu bylo zvykem. Takže ten ovocný strom začne kvést, ale pak ještě přijdou mrazíky a všechno to vlastně pomrzne. To je u meruněk taková klasika. No a jaké bude počasí? To už jsem zmiňovala, že v létě ty rekordní teploty budou o 7 stupňů vyšší, než jsou teď, takže se dostaneme na těch 47 stupňů Celsia. Budeme mít dvojnásobný počet tropických nocí a více tropických dnů. A to tady říkám pořád jinak rozložené srážky, nárazově, to znamená dlouho nic a pak všechno. A přestože se tady průměrně oteplí, tak pořád budeme v zimě muset vytápět. To je vlastně takový paradox tady naší střední Evropy, že my spousta lidí se teď pořizuje klimatizaci, mluví se právě i o dopadu toho, že se, ten nákup klimatizací se tak extrémně zvyšuje, že to začíná mít dopad na klima. No a tak my budeme muset klimatizaci v létě a v zimě, ale budeme klasicky topit. Takže skvělý. Tady vidíte průměrný počet dnů se sněhovou pokrývkou před 10 cm. A vidíte, že ten rozdíl je poměrně markantní. My, jako Brno je někde tady, takže dá se říct, že ten sníh tady v podstatě nebude, což mně se zdá, že už tady není teď, takže mě to jako přijde hrozně umírněný. Přijde mi, že tady jsme teď a že to jako bude ještě horší, ale asi se pletu. No a přibude nám extrémního počasí. Takže to si můžeme představit. A i různý tornáda, třeba to, co teď bylo na Jižní Moravě, tak se nedá stoprocentně spojit se změnou klimatu, to jako není možný prokázat, ale co se ví, že je, že díky změně klimatu se opravdu ta frekvence tady těch extrémních jevů počasí výrazně zvyšuje. Takže i když to jednotlivý tornádo s tím nespojíme, tak si přece jenom můžeme představit, na základě toho, co jsme viděli, že v budoucnu se nám tyhle situace můžou dít častěji, než jsme zvyklí. Stejně tak samozřejmě do toho patří ty sucha, patří tam přívalový deště, patří tam krupobytí a tak dále. Tady jenom doporučení pro vás, pokud si chcete udělat lepší představu o té krajině v roce 2050, tak na Google Maps, když si najdete Tbilisi, tak tam je strašná spousta fotek té krajiny. A je tam právě vidět tady na té fotce, asi úplně ne, ale viděla jsem jednu fotku, kde mají vlastně letecká fotka a je tam vidět krásně zelený zahrádky a pak jsou tam zahrádky, co nejsou zavlažovaný. A teď vidíte jakoby tu béžovou vyschlou zem a vedle prostě tu zelenou zahrádku. Tak to je přesně ono, my to tady budeme moct mít jakoby krásný zelený a pěstovat si plodiny na zahrádce, ale bude nás to prostě stát, to, že musíme zavlažovat. No a to bylo teda, co se bude v roce 2050 a teď je vlastně otázka, co nastane potom. Jak už jsem říkala, tu krajinu v roce 2050 máme danou. Máme tam prostě to zpoždění, to klima reaguje s nějakým zpožděním, takže my prostě už tohle nezměníme, ale co změníme je po roce 2050 a to dost záleží na tom, co uděláme. Záleží na tom, jestli se nám podaří opravdu snížit produkci oxidu uhličitého a jiných skleníkových plynů, nebo jestli to budeme dělat tak blbě jako doteď. V tuhle chvíli jsme na téhle trajektorii zhruba a ta vlastně vede k tomu, že by v roce 2100 bylo to zvýšení celosvětové průměrné teploty o zhruba 4 stupně Celsia. To už je takovej průšvih, že tam není možná existence lidské společnosti v podobě, v jaké ji známe. To prostě se rozpadne civilizace. Tomu se musíme pokusit zabránit. Pařížská dohoda nám stanovila, že se musíme pokusit teplotu nebo to oteplení udržet pod 1,5 stupně Celsia, maximálně pod 2 stupni Celsia. To je v podstatě tady jeden z těchhle lepších scénářů. Dneska už ale v podstatě víme, že 1,5 stupně je nesplnitelný cíl. A 2 stupně už znamenají, že až miliarda lidí
bude na pochodu, jako klimatičtí uprchlíci, protože se budou nacházet v oblastech, kde už prostě nebude možné žít. Buď to tam bude taková neúroda a hladomor, že prostě budou muset odejít, anebo tam bude prostě tak vysoká teplota a zároveň spojená s vlhkostí, že prostě nebude možné pro lidský organismus, aby tam přežil. Takže my se musíme připravit na obrovské stěhování národů a zároveň samozřejmě, pokud bude miliarda lidí na pochodu, tak je otázka, kolik z nich vůbec bude schopných tu cestu nějakým způsobem přežít. A dost mě teda jako odrazuje, i když teď bych mohla být potěšená, ale ta minulá uprchlická vlna, to jako, to bylo nesrovnatelně méně lidí, to bylo asi 1 milion lidí, a když jsem viděla, jakým způsobem s tím Evropská unie naložila, nebo teda spíš nenaložila, prostě nechala v nějakým táboře v Řecku, tak si říkala, tak to je hezký. To máme jako takovou ukázku toho, jak to bude v budoucnosti, akorát v budoucnosti to bude prostě masivnější a mnohem horší. Tak třeba by nám mohlo dodat teďka trošku naděje, že ty uprchlíci, co jdou teď z Ukrajiny, tak se k ním chováme jinak, tak uvidíme. Tady je taková mapa, na které je vidět, jak zhruba by vypadala obyvatelnost, lomeno neobyvatelnost světa, pokud se nám zvýší teplota o 4 stupně Celsia. A vlastně tady je vidět, ta červená oblast je celá a kompletně neobyvatelná. Takže od tam musí odejít vlastně všichni a typicky asi odsaď půjdou na sever, někam k nám do Evropy. Tady je problém, že se pravděpodobně rozšíří Sahara vlastně až do Evropy, takže všichni se budou posouvat vejš a vejš na sever. A další problém je, že velká část ledovců tady v Ázii, který tam napájejí velké řeky, tak už vlastně nebudou. Bude, prostě normálně roztajou. A samozřejmě na těch řekách tam lidi závisí, potřebují tu vodu. Tak, co se stane, když my nezareagujeme dobře, když nesnížíme ty emise co nejrychleji, tak je mimo jiné i to, že se nám může vlastně ta celá situace vymknout z kontroly úplně. To potom vlastně je to způsobený, nevím, jestli jste slyšeli o zpětnovazebných smyčkách, nebo anglicky se jim říká feedback loops. A ty, když se nám dají do pochodu, tak oni jsou jedna s druhou propojené. Jako zpětnovazebnou smyčku si můžete představit třeba takzvaný albedo efekt. Ten se týká trvalé zaledněné plochy, vlastně co je Antarktida, Grónsko. A jak to popsat? Jo. Když je tam trvalé sníh a led, tak vlastně ta plocha je bílá. To znamená, bílá barva nám odráží světlo a teplo. Takže určitý množství toho tepla, co jde ze slunce, tak odrazí zpátky pryč zase do vesmíru. Takže vlastně nám to pomáhá proti tomu oteplování klimatu. Ve chvíli, kdy my způsobíme, že tady tenhle ten led roztaje, tak se nám pod tím objeví jiná barva plochy. Takže tam bude mít šedou, nebo v případě toho, že rozmrzne moře, tak úplně tmavě modrou. A vlastně tady ty tmavé barvy světlo a teplo naopak pohlcují. Takže ve chvíli, kdy díky tomu globálnímu oteplování tady ty oblasti roztajou, tak se nám to oteplování ještě zrychlí. Takže je to taková zpětnovazebná smyčka. Ono to samo sebe vlastně roztáčí a urychluje. Takových zpětnovazebných smyček, co se týče klimatu, je na světě popsaných teda něco přes 60 a jsou vzájemně provázané. No a ta obava je mezi klimatology, že jedna ta smyčka vlastně roztočí další a ta roztočí další a ta roztočí další a vlastně se tím spustí taková nezastavitelná lavina a může se stát to, že se Země překlopí do stavu takzvané hothouse planet, se tomu říká, nebo skleníková Země. A to je stav, kdy už vlastně jede ta jedna smyčka za druhou, to oteplování se zrychluje a zrychluje a zrychluje, ne lineárně, ale exponenciálně. A v podstatě to finální oteplení se říká, že by bylo zhruba o 9 stupňů. To, aby jsme si představili, tak pokud se oteplí celá planeta o 9 stupňů, tak tady nebude možný život. Nebo teda ne ten, co tu teď je. Musel by tady vzniknout nějaký úplně jiný. Tak to doufejme, že se nestane. Samozřejmě i pokud se nedostaneme přímo do toho stavu hothouse planet, tak máme velký problém, když se nám bude výrazně zvyšovat teplota,
jak už jsem říkala, rozmrzne ten permafrost, což mimo jiné způsobí i to, že se uvolní spousta skleníkových plynů, které jsou v tom permafrostu uložené, což nám zase zrychluje to oteplování. Třeba je tam spousta metanových jezírek, o těch se ví a vědci je chodili zkoumat a předpokládali, že začnou odtávat za nějakých zhruba 100 let, že třeba za 100 let to začne být problém. No a teď zjistili, že už se to děje dneska. Takže vlastně my vlastně víme a s každým dalším reportem IPCC si to ověřujeme, že ten rozvrat klimatu se děje rychleji, než jsme si mysleli, že jsme prostě to podcenili. Co se stane dál, je, že zhoří lesy a změní se pralesy. V co se změní ty pralesy, buď to ve stepy, anebo v pouště. Velký problém je teďka amazonský prales, protože říká se, že každý prales má svůj bod zlomu a bod zlomu je právě situace, kdy už ten les nedokáže se sám sebe regenerovat a tam se to zlomí a on opravdu pomře a změní se teda buď to v tu savanu nebo poušť. A odhaduje se už ze zkušenosti s jinými lesy, že ten bod zlomu je zhruba, když vykácíte nebo nějakým způsobem zlikvidujete 40% toho daného pralesa. Chce si někdo tipnout, kolik jsme zlikvidovali amazonského pralesa? 40%. Já se tomu jako směju. Je jako hrozně zajímavý, jak my lidi máme dokonalou schopnost sami sebe likvidovat. Takže už jsme zlikvidovali vlastně 40% amazonského pralesa a pokračujeme dál, takže velmi pravděpodobné, že on se přehoupne přes ten svůj bod zlomu. A pak už to nezastavíme. Bod zlomu je situace, kdy my už nemáme potom šanci to zastavit. Můžete si to představit jako, že stojíte na kopci a hodíte balón a teď ho chcete chytit, že jo? Takže se strašně rychle rozběhnete a teď já jsem tady a balón je tady, tady je bod A, tady je bod B a tady je bod C, jo? A teďka já nevím, jak rychle umím běhat, asi moc rychle ne, takže já se rozběhnu. Úplně nejrychleji, jak můžu, ale doběhnu jenom do bodu B. Ale on je v bodě C, takže konec. Já už ho nemám šanci doběhnout. To už vlastně, ať bych udělala cokoliv, tak ten balón nezastavím. A to je přesně ten bod zlomu, že my si nemůžeme říct, jo, přiblížíme se té ideální situaci co nejvíc a pak to budeme řešit. Nebudem, to už nejde. Je to tak i s tím klimatem, my prostě nemůžeme si říkat, no, tak teďka snížíme produkci CO2 nějak a ještě to budeme chvíli udržovat a v roce 2050 možná budeme nad net zero. Jenomže když my se dostaneme celosvětově na net zero v roce 2050, tak nám to dává jenom 60% šanci, že nepřesáhneme ty body zlomu a že vlastně udržíme to klima stabilní. A 60% mně nepřijde dost. Navíc tady tyhle analýzy počítají s tím, že my budeme mít technologie na odčerpávání vlastně uhlíkových skleníkových plynů z atmosféry a ty my v tom masivním měřítku teďka ještě samozřejmě vůbec nemáme. Takže je zajímavý, že jsme ochotní se na to spolehnout. No a co se s tím dá dělat? To je otázka. Jako je nutný si teda říct, že ta situace ve společnosti se výrazně změnila za posledních několik let. Myslím si, že je to jednak aktivitami klimatického hnutí, myslím teď celosvětového, hodně asi práce udělali Fridays for Future, že lidi se dozvídají mnohem víc. A jednak je to prostě i tím, že to klima se mění a tím nám jako pomáhá. Vlastně, když se dějou nějaké šílené věci, jako požáry obrovský, nebo tornáda, tak lidi si to začínají uvědomovat. Myslím si, že hodně tomu právě v uvozovkách pomohla ta kůrovcová kalamita, kdy vlastně se to najednou dotklo i starších lidí na venkově, kteří jinak tady těm informacím jsou poměrně rezistentní nebo byli. Teď už vlastně víme a vyplývá to z výzkumu, že lidi považují klimatickou změnu za velký problém a přikládají tomu váhu. Problém je, že když potom se v těch stejných výzkumech ptáte těch stejných lidí, co by vlastně teda byli ochotní udělat pro řešení toho problému, tak zjistíte, že nic. Že vlastně oni očekávají, že to nejvíc dopadne vždycky na někoho jiného než na ně a že omezit se ve svém životním stylu vlastně nechtějí. Já teď vidím
poměrně dobrou příležitost v té situaci okolo války na Ukrajině, já se k tomu na chvilku pak ještě dostanu, kdy najednou slyšíme od lidí, že oni se chtějí omezit, že jsou ochotní se omezit, aby vlastně pomohli Ukrajině. A mluvím teďka o spotřebě ruského plynu. Tak pokud se toho dobře někdo ujme, tak se snad můžeme posunout správným směrem. Co vám moc nepomůže v boji s klimatickou krizí, je omezení osobní spotřeby, což jsem zrovna říkala, že to lidi chtějí dělat, protože nejvíc vlastně skleníkových plynů vypouští průmysl a vlastně elektrárny, to, co je jako systémové. Takže pokud já bych se strašně snažila a jako vegan, že jo, tak nejím maso a mlíko, tak to je super, to určitě snižuje dopad na klima. Stejně tak, když nebudu lítat dvakrát za rok do Ameriky, tak to je skvělý, snižuje to můj dopad na klima, ale moc tomu nepomůžu a vlastně tady vidíte, že domácnosti a instituce se podílí na emisích skleníkových plynů zhruba z 10%. Takže tam jako není moc co dělat a je dobrý vlastně napnout to svoje úsilí trošku jiným směrem. A to je snaha o systémovou změnu. Kde to vlastně vázne? My zatím v České republice nemáme žádný plán, jak dosáhnout klimatické neutrality. My vlastně tvrdíme, že ji dosáhneme, ale jako nevíme jak. Vláda to klima neřeší a my tady máme opravdu velkou tendenci si říkat, my jsme malá země a nic neovlivníme, takže počkáme vlastně na ty velký hráče a nějakým způsobem se svezem. Problém ale je, že je potřeba si uvědomit i nějakou svoji zodpovědnost za tu situaci a my jsme vlastně za dobu první republiky byli velmi rozvinutá průmyslová země a historicky jsme zodpovědní za velkou část emisí. My jsme na tom žebříčku těch historických nejhorších vypouštěčů CO2 fakt poměrně nahoře. Můžete si to někde vygooglit, já teď z hlavy nevím na kolikátým místě, ale je to docela šokující na tak malou zemi. Jo, a pak samozřejmě to, že politici jsou neinformovaní a je tady představa, že vlastně přechod na OZE bude stát strašně moc peněz. Tam bohužel je to způsobený krátkodobým myšlením, oni mají krátký volební období, takže uvažují o tom, co to bude stát teď, ale už neuvažují o tom, co to bude stát za 10-20 let, když vlastně teďka ty změny neudělají, protože samozřejmě i ty finanční náklady potom budou mnohem vyšší. No a co můžu udělat já? Tak můžu samozřejmě změnit svoje spotřebitelské návyky, ale tím už nezastavím oteplování. To nejde. Takže my musíme přestavět celou energetiku, ekonomiku, musíme změnit způsob, jak přistupujeme k zemědělství. No a pro nás je vlastně nejdůležitější, abychom tlačili na ty politiky, kteří vlastně o tom systému rozhodovat na rozdíl od nás můžou. A musíme po nich chtít, aby nám předložili plán té klimatické neutrality. Aspoň, jako holé minimum. A v tomhle tom kontextu je relativně nejefektivnější zapojit se do nějakého už fungujícího, do nějaké fungující části klimatického hnutí. Proč vymýšlet něco znova, když už to tady funguje, že jo? Takže můžete se přidat k nám, nebo samozřejmě k limitům, k Fridays, nebo cokoliv, co vám dává smysl. Ale být občansky aktivní je v tuhle chvíli opravdu zásadní. Jo, to už je konec, tak já tady nechám tohle, protože já ještě chci říct pár věcí. A na ty už nemám slajdy, ale mám tady poznámky. Tak já vám budu jen tak jako říkat, tak doufám, že to nevadí. Tleskovám. Tak. Takže my, Extinction Rebellion, teďka máme novou kampaň, do které se samozřejmě můžete zapojit a ta kampaň vlastně v souvislosti s tou ruskou invazí na Ukrajině. Kampaň se jmenuje 3 stupně pro Ukrajinu a součástí toho je jednak výzva pro lidi, což my běžně neděláme, výzvy pro lidi, aby něco změnili, ale je to jednoduchý. Můžete si snížit vlastně teplotu vytápění ve svých vlastních bytech, domech, kdekoliv. A vychází to, že kdyby si průměrně Češi snížili teplotu o 3 stupně ve svých plynem vytápěných domácnostech, tak ušetříme někde mezi 20-40% nákladů jednak za plyn, ale jednak i toho samotného plynu. A tím můžeme vlastně výrazně ovlivnit, kolik peněz my pošleme Putinovi na financování války.
propočítali nám vlastně, že pokud teďka do konce topné sezóny bychom to takhle udrželi, jenom pár týdnů, tak tím ušetříme nebo nepošleme Putinovi miliardu. To už je docela dobrý. No, ale samozřejmě součástí tady té kampaně je i požadavek na vládu, protože my se můžeme snažit, ale pokud se nebude snažit vláda, tak to pořád není dostatečný. A vláda má tu možnost nařídit vlastně podnikům, kancelářím, veškerým všem provozům, aby snížili teplotu vytápění na zákonem daném minimum. My vlastně nechceme, aby nikdo nikde mrznul, ale máme opravdu v zákoně napsané, jaké to minimum je. Pro kanceláře, školy a místa, kde se vlastně sedí, tak je to 20 stupňů a pro provozy, kde se nějakým způsobem lehce ti lidi pohybují, jako třeba prodavači nebo, já nevím, skladníci, tak tam je to minimum dané na 18 stupňů. Myslím si, že je to opravdu to nejmenší, co můžeme udělat. My jsme předali vládě dopis tady s tím požadavkem, dlouho jsme nezískali žádnou reakci, potom jsme dostali odpověď, že teda ten požadavek přijali a to je všechno. A je to úplně klasická situace, že vlastně oni jako reagovat nechtějí. No a to my samozřejmě očekáváme a tušíme, že bude potřeba na ně trochu zatlačit, takže poslední týden v březnu a první týden v dubnu plánujeme akce v Praze. To nebudou jenom jednodenní, bude to opravdu trvat ty dva týdny a budou to různé blokády. A proč to vlastně děláme? Děláme to proto, že pokud se chcete dneska dostat do médií, což když se dostanete do médií výrazněji, tak to je ten způsob, jakým můžete tlačit na politiky, protože vzbudíte vlastně konverzaci v té společnosti o tom vašem tématu a najednou už to vytvoří jakousi společenskou poptávku a oni mají pocit, že když ohledně tohoto tématu budou jednat, tak jim to získá nějaké body a že je třeba příště lidi zvolí. Takže my víme, že pokud zablokujeme nějakou silnici jeden den a prostě tam nás odtáhnou policajti za chvilku, tak to nemá dopad žádný. To je taková zkouška nebo jakási propagace. Je to dobrý třeba proto, aby to zaujalo některý lidi, kteří se k nám chcou přidat, ale pokud chceme mít opravdový dopad, tak musíme se tam vracet dennodenně. Takže my opravdu se tam budeme vracet každý den, jeden den za druhým. Oni nám vždycky řeknou, policajti přijdou, spáchali jste přestupek, vezmou vás prostě, řeknou, už to neopakujte a vy jim řeknete, no jo, ale my zítra přijdeme znova. Takhle to pojede 14 dní. A my víme, že tak ten třetí den už se to do těch médií dostane. Nakonec to bude pravděpodobně v úplně všech médiích. Většina lidí nás za to bude nesnášet, to je jako jasný. Tam, my to neděláme proto, aby ty akce byly pěkný a aby nás měl někdo rád. My naopak očekáváme šílený hejty. A nejde nám o to, aby jsme my byli oblíbení. Jde nám o to, aby to téma toho, že musíme se zbavit závislosti nejenom na ruském plynu, ale i na jiných fosilních palivech, které kupujeme z Ruska. Vlastně celkově na fosilních palivech. A jde nám o to, aby jsme tohle téma dostali na veřejnost. A tohle je ta cesta, kterou jdeme. No, takže pokud by to někoho zajímalo, já tady ještě tady mám pár fakt, proč je to vlastně tak urgentní a proč teda my přistupujeme k těmhle dost jako nepopulárním metodám, kvůli kterým nás nikdo nemá rád. Tak podle zprávy IPCC z roku 2021 máme vlastně 4 roky na to, abychom snížili emise minimálně o 50%, jinak už prostě začne totální kolaps. Takže v tuhle chvíli je to asi 3,5 roku. To mi přijde docela urgentní. Jak už jsem říkala na začátku, myslím, tak my už víme, že ten cíl Pařížské dohody 1,5 stupně, ten padl. Vtipný je, že se o tom na veřejnosti skoro nikde nemluví, ale když se zeptáte jakéhokoliv odborníka, tak vám řekne, že už v době, kdy vlastně se ta Pařížská dohoda sepisovala, tak oni věděli, že to je víceméně nedosažitelný cíl, ale že jsou tolik zapojení do těch struktur a je to vlastně jejich práce, potřebují si tu práci udržet a nějakým způsobem v ní pokračovat, že oni tohle z toho veřejně říkat nebudou. Až teď se to dostává postupně na veřejnost i z úst odborníků a potvrzuje nám to, jak moc krizová ta situace je. Sir David King, což je bývalý hlavní vědecký poradce britské vlády, můžete si ho najít na YouTube, tak
Ten vlastně řekl, že během dalších 3 až 4 let rozhodujeme o budoucnosti lidstva. Jsme ve velmi, velmi zoufalé situaci. No a zoufalá situace si žádá co? Efektivní řešení. Není možný si tady hrát na to, že prostě budeme oblíbení, že budeme postupně měnit nastavení společnosti a nějakým způsobem se někam dobereme po kouskách. To by bylo super, ale to jsme měli dělat před 20, před 30 rokama. Samozřejmě to spousta hnutí zkoušela, ale bohužel nemělo to ten kýžený efekt. Mělo to spoustu jako dobrých efektů, ale nepomohlo nám to s tím hlavním problémem. A teď už tady na ty pomalé změny bohužel není čas. Tak jo. Já si myslím, že to je ode mě v podstatě všechno. Já bych vlastně chtěla, jako máme ještě čas, a já bych právě chtěla nechat spíš prostor i na to, abyste případně vy se mohli na něco zeptat, na cokoliv, a taky na to, aby jsem si mohla tady s kýmkoliv, kdo by měl případně zájem nějakým způsobem s námi spolupracovat, tak abychom si tady mohli popovídat, nebo pokud zatím váháte a nevíte, jestli se nějak zapojit, tak klidně se mě můžete na cokoliv ptát. Podotýkám, že my samozřejmě nechceme jenom blázny, co budou někde něco blokovat, to je jako skvělý, mít tady ty lidi, ale jako je jich potřeba relativně málo, k tomu potřebuje mnohem víc lidí, kteří dělají nějaké jako věci okolo. Třeba já se starám teďka o média a potřebuji do svého týmu hodně lidí, nebo aspoň nějaký lidi, a stačí mi vlastně, když tomu obětujete třeba hoďku 2 týdny. Jo, jakože každá pomoc je dobrá. My to většina z nás děláme na dobrovolnické bázi, takže samozřejmě chápeme, že lidi nemají tolik času. Tak jo, má někdo nějaký dotaz, ať už teda k české krajině v roce 2050, nebo k činnosti XR, tam vzadu? Já bych se chtěla zeptat, jak jste mluvila o tom roce 2050, jak bude vypadat ta krajina, tak mě by zajímalo, jaký se budou pěstovat plodiny typicky. To jako úplně rozpracovaný nemáme, popravdě. Existují třeba různé odrůdy, obilnin, není to jako jiná rostlina, je to jenom jiná odrůda toho stejného, která je víc odolná na ty změny prostě teplot a na změny sucho versus vlhko. Existují samozřejmě celé týmy vědců, které na tom celosvětově pracují. Takže ty náhrady existují a víceméně třeba budeme schopni tady pěstovat, co se těch základních plodin týče, to stejný, ale budeme mít proměnlivou úrodu. To bude asi větší problém, než to, že by se to složení jako takový příliš změnilo. Samozřejmě bude tady možný pěstovat víc teplomilných rostlin a zase ty, které jsou jako spíš studenomilný, tak se posunou víc na sever. Ale ty základní plodiny by měly zůstat zhruba stejný, jenom jich občas bude nedostatek. A tam je potom problém ten celosvětový systém zásobování, to je jako hodně komplexní systém. A ty komplexní systémy mají tu skvělou vlastnost, že oni dokážou poměrně dobře vybalancovávat nějaký menší nerovnosti, nějaký jako lokální, dejme tomu, nedostatky, protože typicky třeba, já nevím, kupujeme rajčata ze Španělska a tam je neúroda, ale protože máme ten celosvětový systém, tak my si je dovezeme odjinud. Problém je, že ty komplexní systémy zároveň mají ještě jednu vlastnost, a to je, že když nastane nějaká jako větší krize, tak se vlastně rozšíří po celém tom systému a on poměrně rychle kolabuje. Takže teďka před, myslím, že 2 lety se mluvilo o tom, že pokud bude ještě další 2 roky, byla nějaká studie zpracovaná, nevím si, v Británii, že pokud bude ještě další 2 až 3 roky taková neúroda, jako byla ten rok, tak dojde k nedostatku potravin v Evropě. Takže vlastně jakoby, asi ne úplně hladomor, ale jako nedostatek potravin v Evropě. Je to pro nás středoevropany poměrně jako nepředstavitelná situace, ale teoreticky může být v naší blízké budoucnosti. Takže to složení jako takový nebude až tak jiný. Spíš ta dostupnost, no. A cena samozřejmě. Jo, tady vpředu. Děkuji za zajímavou přednášku. Snad se mi tu otázku podaří správně formulovat. Jako
nezainteresovaný, ne úplně dobře informovaný laik, když se podívám na ty vaše nátlakové, řekněme trošičku prudící akce, tak nikde nevidím, že by vedli k tomu cíli, že by se vám jimi podařilo prosazovat ty cíle. Tak kam se mám podívat, abych se ujistil, že se těch cílů nějakým způsobem daří dosahovat? To je super otázka, děkuju. Je potřeba se podívat do historie, ať už do vzdálené nebo blízké, a vlastně i do zahraničí částečně, ale celkově klimatické hnutí má jenom částečné úspěchy. Nikomu se nepodařilo úplně jako definitivně dotlačit tu svou vládu k tomu, aby všechno prostě nastavili správně. Ale strategie vlastně Extinction Rebellion a těch radikálnějších částí klimatického hnutí vychází vlastně z historických sociologických výzkumů občanské neposlušnosti nebo občanského odporu, jakkoliv tomu chceme říkat. Občanský odpor mně vlastně přijde jako adekvátnější slovo. Nebo sousloví. A jde tam o to, že vlastně z historie se ukázalo, že radikální společenské změny se nikdy nedějí nějakými jakoby, nevím, akcemi typu demonstrace klasická nebo petice nebo nějaké jako systémové věci. K těm radikálním společenským změnám dochází ve chvíli, když se lidé, běžní lidé prostě vydají na odpor vůči té své vládě. To je občanský odpor, to je třeba sufražetky v Anglii a nebo třeba Freedom Riders v Americe, což bylo vlastně součást toho antirasistického hnutí, kde byl i Martin Luther King. A třeba ti Freedom Riders jsou hrozně zajímaví. Oni to začalo, myslím, tam bylo 20 něco studentů a oni začali vlastně jezdit autobusama do těch jižních států Ameriky, kde furt fungovala segregace a sedali si do těch autobusů prostě černí mílí vedle sebe přesně tak, jak se to nesmělo. A to byla klasická ukázka toho, jak tyhle změny fungují, tak já to teďka jako celý popíšu. Prvé tam přijelo těch, já nevím, 25 studentů. Když dojeli do těch jižních států, tak okamžitě tam prostě lidi přišli, vytáhli je prostě z toho autobusu, strašně zmlátili, ten autobus zapálili. Takže jako obrovský neúspěch. Měli fakt velký štěstí, že to vůbec přežili a spolu s nima tam málem uhořeli běžní cestující, kteří tam prostě cestovali. Takže jako hrozný. Všechny ty studenty pozatýkali a strčili je do vězení. Takže úplně neúspěšný. Jenomže tohle viděli další lidi a tak sedli taky na autobus a jeli tam znova. A zase je prostě všechny pozatýkali. A to byla úplně ta klasická situace, kdy to je neúspěch, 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 neúspěch. Ty se to nabalovalo, na konci léta měli několik stovek lidí ve vězení. A tam se to prostě najednou zlomilo. Takže ono to vždycky vypadá, že to hnutí je neúspěšný. A ono strašně dlouho neúspěšný je. A proto vlastně ta práce nebo jako to podílení se na těchto aktivitách je hrozně jako psychicky náročný a strašně lidi jako brzo vyhořejí často, protože vy uspořádáte obrovskou akci, která vás jako stála strašný množství úsilí. Ti lidi se na tom prostě odpálí. Ono je to neúspěšný a pak odejdou. Jenomže co je bohužel potřeba, je udělat další takovou neúspěšnou akci. A samozřejmě adekvátně upravovat strategii a zkoušet to jako modulovat. To je jako jo. A jako až když takhle jako postupujete furt dál, furt dál, furt dál, tak tam je teprve ta šance, že se to zlomí. A stalo se to takhle v historii mockrát. Teďka naposledy třeba v Srbsku, kde vlastně lidi, byli tam jako aktivisti proti nově přijímaným zákonům a ty zákony měly umožnit zahraničním investorům, aby si tam vlastně skupovali zemi nebo jako velký pozemky na fosilní projekty. Takže ty lidi byli jako proti tomu a sepsali velkou petici a nějaký asi dělali demonstrace, teďka nevím přesně. Tu petici poslali vládě, nějakým způsobem na ní apelovali, no ale nic se nestalo a vlastně ty zákony potom prošly, já teď nevím, jak oni tam mají jako ten systém jo, politický, ale někde už byly schválený prostě a teďka oni si řekli OK, takže když tady ty naše mírumilovné strategie vlastně nefungovaly, tak co my teďka uděláme je, že půjdeme a zablokujeme silnice v hlavním městě. A domluvili se, že takhle půjdou, bylo to jako ten core team bylo mezi 10 a 20 lidma
a oni ten apel vyslali jako do široké veřejnosti. Už to bylo nějakým způsobem trošku společenský téma a já jsem vlastně mluvila s holkou, která byla jedna z organizátorek a ona mi říkala, jak tam seděli na silnici a prostě bylo jich tam pár a kolem bylo dvakrát tolik policajtů a ona si říkala, jo, tak to je konec prostě. To jsme jako neuspěli a teďka končíme. A pak jim začaly chodit fotky, jak se k ním přidávali lidi a nakonec byly prostě zablokované silnice úplně všude a nakonec ty zákony prostě přijatý nebyly. Tak to je příklad teďka z nedávné minulosti. Samozřejmě my jako Extinction Rebellion jsme tady v České republice opravdu neuspěli teďka, doteď. A i proto teďka částečně měníme strategii. My jsme ty naše akce vlastně, jakkoliv jsme teda dělali blokády, některé ty menší blokády samozřejmě byly opravdu jako průzení a pak byly ty větší akce, jako je tady ta před Českou národní bankou a typicky ty akce Extinction Rebellion jsou výrazný tím, že jsou takový jako barevný, až je to takový trochu divadelní prostě, bývá tam jako hudba, bývá to takový jako hrozně pěkný. Jenže to, na tom se vám fakt odvaří strašně moc lidí. Vy to dokážete, tady tu blokádu, to jsme drželi poměrně dlouho, ale nebylo to k ničemu, bylo to strašně krásný. Lidi, co to viděli, tak říkali, jak je to vůbec možný, že než tam přijeli policajti, jste tam všude připli ty desky a všechno jste to tam jako postavili. Bylo to úplně neuvěřitelný a dopad byl prostě nic. Fakt to bylo špatný a takovýchhle akcí už jsme udělali víc. No a teď jsme se rozhodli, že půjdeme jinou cestou a to je cesta vlastně teď se napříč Evropou a teď už vlastně celým světem vyčlenila taková ještě radikálnější asi odnož toho klimatického hnutí a tam už opravdu se nehraje na to, že by ty akce měly být pěkný. Opravdu to jde cestou nejvyšší efektivity, to znamená hodně muziky za málo peněz. Prostě já vím, že když s 20 lidma budeme 14 dní, den co den, chodit blokovat silnice v Praze, tak krom toho, že to teda bude všechny úplně extrémně prudit, že nás budou všichni jako nenávidět, tak to je akce, kterou my s minimálním plánováním, minimálníma prostě výdajema, minimálním objemem práce, jsme schopni to téma dostat do médií za blbý 3 dny a pak ho tam můžeme udržovat další 14 dní. A my vlastně víme, že většinová společnost bude proti nám, ale zároveň jsme přesvědčení, že bude souhlasit s tím tématem jako takovým. A o to nám jde. My chceme vytvořit to dilema. My chceme vlastně, aby ta společnost začala přemýšlet o tom, jo, hele, tak tohle teda ne. Tady to, jak oni tam dělají, s tím já vůbec nesouhlasím, ale v tomhle mají pravdu. A tohle by ti politici opravdu řešit měli. Jo, jakože oni nás budou nesnášet, ale prostě s námi budou jako svým způsobem souhlasit. A zároveň my chceme, celá tady ta strategie je založená na tom, že plánujeme 3 iterace. První iterace je opravdu malá, stačí několik desítek lidí a další iterace už by byla několik stovek lidí a další ještě mnohem víc. A všechny ty 3 iterace proběhnou vlastně v několika, ani ne v celém roku, vlastně třeba v půl roce. Je to právě proto, že typicky ty hnutí, když se trochu rozrostou, udělají svoji první velkou akci, tak pak se to takovým způsobem jak kdyby rozplizne. A to byla právě třeba i situace toho antirasistického hnutí, než přišli Freedom Riders. Oni měli nějaké jako úspěchy a pak to najednou přestalo fungovat. Prostě jako najednou se to rozplizlo. Je to proto, že do toho hnutí prostě přijdou noví lidi. Ty lidi jsou typicky idealisti, oni prostě chcou dělat věci správně. Takže dělat je jakože hezky, moc nevoprunzovat. A pak nikdy se nedokážou vlastně zhodnout na akci, která by mohla mít jako adekvátní dopad. Je to i problém Extinction Rebellion v Británii, kde vlastně bylo založení. Oni udělali 14-denní blokádu Londýna, měli nějaký jako poměrně velký úspěch v té době a pak to šlo z kopce. Už prostě nebyli schopni udělat nic, čím by na to reálně navázali. Proto se odštěpila odnož, která pak dělala akce pod názvem Insulate Britain. Chtěli vlastně, aby vláda zaizolovala domy v Británii. Komunikovali to ne úplně přes klima, ale spíš přes energetickou chudobu a že vlastně lidi reálně umírají už kvůli tomu, že nemají peníze na to, aby si vlastně jako vybírají mezi tím, jestli si koupí jídlo nebo jestli si zatopí, že teda chtějí po vládě, aby to vyřešila. A je to přesně tady to
to téma, který jako vzbuzuje to dilema v těch lidech, že oni nenáviděli ty lidi z Insulate Britain, kteří tam blokovali dálnice okolo Londýna, ale zároveň souhlasili s tím tématem, protože přece ano, my chceme, aby se vláda o nás jakože postarala a aby nám zaizolovala domy, to je jasný. A Insulate Britain vlastně mělo to první iteraci, kde se toho účastnilo 100 lidí a v blbých 100 lidech ve Velké Británii to téma dostali úplně všude a bylo tam denodenně, úplně všude, včetně pravicových médií, což jako není typický. A teďka už začala druhá iterace, teďka mají Just Stop Oil kampaň, chcou prostě Just Stop Oil a jejich cílem bylo získat do té kampaně 1000 lidí, kteří budou ochotní jít takhle někde něco blokovat, no a získali, že jo. A přitom vlastně na tu první iteraci tu stovku lidí scháněli minimálně půl roku a bylo to hrozně těžký. A na základě těch akcí ta tisícovka lidí se podařila sehnat během pár týdnů. Takže tady jako vidět, že ta efektivita těchhle akcí, který všichni nesnáší, je vlastně dost jako vysoká. Že my jsme třeba dělali první větší akci v Praze, blokádu magistrály, tam se nám podařilo dostat vlastně 160 lidí přímo do té akce, což bylo neuvěřitelné a na Českou republiku, ale tam to jako skončilo, to jako nerostlo. A vlastně lidi se na tom vysílili a dalšího půl, tři čtvrtě roku nebyli schopni dělat nic. Takže teďka právě jdeme jinou cestou, tak doufám, že nám to třeba nějak umožní nebýt jenom neúspěšní. Vyčerpávající, děkuju. Možná už jsem to vyčerpala úplně všechno tady. Už jsou všichni vyčerpaní a chtějí jít pryč. Jo, tak jestli nemáte nikdo žádný dotazy, tak samozřejmě v pohodě. A kdybyste si mě tady chtěli odchytit, já tady ještě budu nějak okolo chvilku, takže nemusíte tady veřejně, můžete si pokecat se mnou. A kdyby ne, tak... Nebo ještě někdo má dotaz? Jo? Mě teda napadla ještě jedna otázka. Když tak čtu články o akcích Extinction Rebellion, tak mi připadá, a to je taková jako trochu interní otázka, tak nebudu se úplně dožadovat odpovědi za každou cenu, ale nejste do velké míry odkázání na tom, jak ten konkrétní novinář přebere si tu situaci, tu událost a jestli se rozhodne víc informovat o tom, že je někde zablokovaná silnice a kolik se rozhodne dát prostoru vůbec tomu tématu, který se snažíte prosadit? To je jako normální otázka, vzhledem k tomu, že jsem z mediálního týmu a vlastně to zaštiťuju ty média, tak to je moje téma. Tohle je problém a je důležitý a na tom teďka budu pracovat, aby vlastně ta message, kterou my chceme dostat do médií, byla extrémně jednoduchá a člověk, který s těmi novináři mluví, tak se musí extrémně krotit a opakovat ideálně dvě stejné věty pořád dokola, když to jako řeknu blbě, protože oni, a i když budou chtít napsat ten blbej článek o tom, že někdo někde blokoval silnici, tak tam dají citaci. A pokud já jim řeknu jenom dvě věty, tak oni tam dají ty dvě věty. Pokud jim řeknu 10 vět, tak si vyberou něco jiného, než tam chci dostat. Takže tady s tímhle přístupem se mi dařilo teďka poslední dvě akce to do těch médií protlačit tak, jak jsme chtěli. A my jsme dělali vlastně demonstraci u Turova a to bylo po dlouhé době, kdy tam něco bylo, protože místní se tam hrozně báli cokoliv dělat, protože jim prostě vyhrožovali, že jim vypálí domy a tak. A tak jsme se rozhodli jim tam jako jít pomoct a podpořit je a pak jsem se bavila s Aničkou Kšírovou a s lidma dalšíma, kteří se tam okolo toho tématu pohybují už roky. A ona mi říkala, že tohle bylo poprvé, co se podařilo vlastně do médií dostat to, co jsme chtěli. A bylo to opravdu daný tím, že jsem jednak... Já jako mluvčí jsem říkala furt ty stejné věci dokola a vlastně jsem řekla lidem, že novináři se chodí ptát i účastníků samozřejmě, tak těm jsem řekla, ať buď to neříkají nic, když si nejsou jistí, anebo prostě tady tyhle věci, které tam potřebujeme dostat. No. Jako s těma médiama je to taková pitomá hra, no. Jako je to těžký, ale když to téma udržíme v médiích 14 dní, tak
tak tam reálně to téma dostaneme. Není možný, aby 14 dní se nenapsalo o ničem jiným, než o tom, že někdo blokuje silnici. Protože oni budou muset v té sérii, v té sekvenci těch článků nějakým způsobem pokračovat. Oni nemůžou furt psát to samý. Že? Takže nakonec tam napíšou prostě, že se musí, že jako jde o to zbavit se závislosti na ruském plynu a že jde o to vlastně posunout, ne ukončit Green Deal, protože se musíme zbavit závislosti na ruském plynu, ale naopak o to, jako ten Green Deal nastartovat. A máme teďka šanci se jako posunout skokově dál mnohem víc, než jsme si mysleli. Už se jako mluví o tom, že při řešení tady té krize na Ukrajině, tak je možný, že se ten evropský Green Deal posune skokově o 10 let dopředu, což jako by bylo super. A tohle to právě musíme dostat do těch médií. Tak držím palce. Jo, děkuju. Tak jo. Ještě někdo, nebo už jsme definitivně skončili? Tak skončili. Tak jo, tak já vám všem moc děkuju za účast a jak jsem říkala, můžete si mě klidně tady odchytit a kdyby ne, tak snad se uvidíme někdy příště. Tak jo, naschvál.